Děkuji Josefovi za úvod a půjdu rovnou do středu věcí, možná nečekaným způsobem, nečekaným vzhledem k historickému tématu přednášky. V lednu umývaje nádobí doma, poslouchal jsem rozhlas a zaslechl jsem Petra Pitharta v pořadu paní redaktorky Tachecí Osobnost Plus, nebo tak nějak se to jmenuje. Petr Pithart si vzal do úst terminologii, která se týká interpunkce a použil ji takovým jako zvláštním metaforickým symbolickým způsobem. Interpunkce může totiž, a proto jste jistě všichni přišli zastupovat, ty největší kulturní významy a největší kulturní důrazy. Takže pokusím se, aniž mám ten tembr Petra Pitharta, přečíst, co řekl, včetně těch bizarních tvaroslovných inovací, ale je to prostě záznam mluveného slova. Já strašně už teď nerad, týkalo se to vyjadřování vládních politiků, já strašně už teď nerad používám slovo komunikace, komunikuj. Prostě neumí, tady se mě zamrzelo, že neřekl neumějí, ale řekl neumí, prostě neumí mluvit, normálně mluvit. Oni neumí tečku. Já chci po nich, aby uměli tečku, odstavec, což je nejdůležitější, zámlku, to myslel pravděpodobně pomlčku, zámlku před nějakou novou myšlenkou. Já bych paní Tachecíová, takhle to tam zaznělo, chtěl, aby uměli i středník, ale to chci asi moc. Tak poslouchali byste možná dál, paní Tachecí odpověděla na to, chci středník, to je asi moc, tak odpověděla souhlasně, to je příliš. Já doufám, že ten důvod, proč mohou označení interpunkčních znamének, těch interpunkt, zastupovat něco víc, tkví překvapivě ve starověku. Vlastně v původu interpunkce a celé té terminologie, která je s tím spojena. Tak teď se vzdálíme od Petra Pitharta do minulosti a už vás nebudu trápit ničím z toho, co nastalo po roce 1800. Texty, o kterých budu mluvit, se najdou poměrně snadno v elektronické podobě, a to na webu, aha, tady to není, se to přednachystal a je to snad tady, na webu Ústavu pro jazyk český ve webové aplikaci Vokabulář webový je tam k dnešnímu datu, respektive k prosinci loňského roku, 119 digitalizovaných mluvnic a jiných jazykových příruček, které se týkají češtiny. Jmenuje se to teda modul digitalizovaných mluvnic Vokabuláře webového a ty texty, o kterých budu dnes mluvit, se tam můžete prolistovávat a dokonce vyhledávat tu interpunkci i podle takového vyhledávacího systému klíčových slov, který je tam k tomu připojen. Že má interpunkce dodnes nějaký semantický význam, tak to asi dojde každému, kdo někdy něco psal nebo redigoval nebo četl a přemýšlel o tom, co to znamená. Použiju větu smyšlenou tedy na ten případ, který nám kdysi za studentských let profesor Zgal vtloukal do hlavy, že to je ten nejdůležitější případ, kdy interpunkce v češtině rozlišuje význam. Když vám řeknu větu, když vám jenom řeknu, tedy studenti obvykle líní, ať odejdou, tak pokud mi budete rozumět tak, že to myslím jako těsný přívlastek, tak se zvedne jiný okruh lidí, než když usoudíte, že to je přívlastek volný. Tedy kolik těch studentů, jestli je to vlastnost, která se týká všech, že jsou obvykle líní, anebo jenom, jestli myslím určitou skupinu, tak to záleží právě na těch čárkách. V našem interpunkčním systému, samozřejmě. Je to příklad a, jak jsem říkal, opouštíme Petra Pitharta, opouštíme i digitalizáty starších českých mluvnic a začneme ještě dřív, protože si to ta interpunkce sama jak si žádá. Interpunkce v češtině asi zcela neproblematicky u odborníků i u široké veřejnosti se počítá jako součást pravopisu. Bere se to tak, že prostě když se učíte pravopis, tak se taky naučíte interpunkci. To není tak samozřejmé. Jsou jazyky a tradice, kde se to i terminologicky rozlišuje, kde je na jednu stranu ortografie a na druhé straně nějaká jako punktuace.
kladení punkt. A ono to má svůj význam v tom, že interpunkce není tak úzce spjatá s jednotlivým jazykem jako pravopis. I v pravopise najdete prvky, které překračují hranice jednotlivých jazyků, zvlášť tak, jak jsou ustanoveny třeba nějakým kulturním a normotvorným vývojem, ale interpunkce má jakési volnější hranice, vytváří spíš takové jako kulturní okruhy a na jednotlivý jazyk úplně vázaná není. Jistě každý, kdo se učil nějaký cizí jazyk, tak narazil na ten problém, že v některých jazycích to překvapivě jde, že Čech, když se bude učit německy, tak ta interpunkce mu připadá taková povědomá a snadná. Když se bude učit francouzsky nebo anglicky, tak najednou zjistí, že tam jsou rozdíly, kterým neúplně rozumí a mnozí se to třeba nenaučí nikdy ten jiný systém, protože on je spojen s celou takovou jako složitou jazykově redakční kulturou. Ten vztah mezi jazyky byl vlastně na počátku knihy, o které bych dneska mluvil a kterou možná poprosím Josefa Bartlně, aby nechal polovat. Vznikla na Olomoucké univerzitě na Filozofické fakultě na germanistice. Já jsem tam tedy nesimuloval germanistu, já jsem tam byl přizván jako bohemista, protože vstupní teorie profesora Karstena Rinase, který ten tým sestavil, byla, že on jako autor obsáhlé knihy o dějinách německé interpunkce je jaksi kvalifikován k tomu hledat stopy podobných jevů v jiných jazycích. A protože dlouhodobě žije v České republice, učí na té Olomoucké univerzitě, umí výborně česky, tak se ujal toho úkolu, nebo navrhl hypotézu k ověření, že existuje intuitivně nahlíženo, asi všichni budou souhlasit, nějaký vztah mezi německou a českou interpunkcí daný historickou blízkostí těch jazykových kultur. Ta jeho kniha, Theorie der Punkte und Striche, tedy byla jakýmsi modelem, východiskem a šlo o to udělat podobnou knihu o dějinách české interpunkce. Ale pozor, ne o dějinách praxe české interpunkce, tedy jak se interpungovalo ve skutečnosti, ale o dějinách teorií, to znamená těch předpisů, těch doporučení, jak interpunkci používat. Samozřejmě je výborný nápad udělat dějiny interpunkce jaksi v praxi, jenomže to znamená opravdu zcela neomezenou excerpci pramenů tak, aby to bylo na něčem jako statisticky doložitelné. Čili to my jsme nedělali. Za to jsme v té trojici autorů, Karsten Rinas jako vedoucí toho týmu, Viktor Tichák jako specialista na 20. století a já, který jsem byl najat na ten raný novověk, tak my jsme se soustředili na to, co kdo napsal o tom, jak by se měla užívat interpunkční znaménka. Konečně ten starověk, evropská interpunkce v jazycích toho okruhu jazyků, které se píší latinkou, případně cyrilicí, případně alfabetou, vychází v podstatě ze systému Aristofana z Byzantia, který ustavil takový systém jednoduchých znamének, teček vlastně, nebo bodů, které se umisťovaly do různé výšky na řádku. Když si představíte nějaký systém interpunkční, tak většinou dojdete k tomu, že potřebujete více znamínek, která budou uspořádaná hierarchicky do nějakého systému. A ten jeho systém, já jsem to tam naznačil zatím D, spočíval v tom, že to nejnižší znaménko, v podstatě jako naše čárka, byla tečka ve středu vyššího písmene, další znamenko byla tečka na spodu a ukončovala se perioda tím, že tečka byla umístěna nejvýš na řádku. Podobné systémy pro latinu pozdně antický gramatik Elius Donatus ustanovil, ten známý učenec, napřed politik, později zakladatel takového učeného kláštera Cassiodorus Senator v 6. století, tak ten měl vlastně stejný systém. A encyklopedista svatý Izidor ze Sevily, který, to se dá číst i v češtině, vychází to, nebo vyšlo to bilingvně latinsko-česky, tak v první knize, která se zabývá gramatickými tématy, zachytil i kapitolu interpunkční znamenka a mírně modifikoval ten systém, téměř podle té geometrie bychom řekli narovnal ho, totiž ustanovil ta znamenka tak, že tečka
nejnižší, je to nejnižší znaménko, vyšší znaménko, střední, je opravdu uprostřed a závěrečné nahoře. Pokusy restituovat ten Isidorův systém najdeme ještě třeba i v knihtisku 16. století. Experimentovalo se s tím, ale jen nepraktické to, že ta znamenka jako vypadají stejně a manipuluje se s tou jejich výškou. Jak víte z toho výsledku, tak nejpraktičtější je kombinovat význam těch znamének, že se zároveň pracuje s jejich polohou, ale mají taky trochu odlišný tvar, anebo mají tvar kombinovaný z více základních prvků. Já už jsem jednou řekl dnes slovo perioda. Musíme si odmyslet jaksi novověkou syntax a naše dnešní pojetí textu jako sledu nějakých uzavřených vět. A musíme se přenést do doby, která spíš mluvila, než psala a vytvářela komunikáty pomocí nějakých jako základních, by se řeklo, modelů, do kterých se jakoby zavěšovaly ty obsahy nějak hierarchicky. Většinou ten model, kterému tady říkáme perioda, měl nějakou tendenci k symetričnosti, k takové jako uzavřenosti, proto se mu taky asi říká periodos, čili Matouš Benešovský to hezky přeložil, obchod, chůze okolo, prostě chůze po semantických složkách, která se postupně nějak uzavře. Někdy se v češtině jako zjednodušeně vykládá, že perioda je vždycky symetrická jako cibule, že prostě prvek A si odpovídá s prvkem A s čárkou a teď se to tak jako složí a uprostřed je dvojtečka. To je existující a jako hezký příklad periody. Nicméně za periodu vlastně považoval starověký řečník téměř všechno, co mělo nějaké složky. A ty složky byly v nějakém vztahu. Takže česká Wikipedie má krásný příklad na předvětí a závětí, čili základní složky té periody, nebude-li pršet, nezmokne. Tam tedy nevidíte žádnou složitou velkou symetrii, ale prostě je tam jedna věta podmínková, jedna hlavní a ty si odpovídají, jsou spojeny, že jak se nutně, nebude-li pršet, samo o sobě nic neznamená. A to bylo jedno z kritérií, ta semantická uzavřenost byla jedno z kritérií starověké teorie periody. Všechno, co není uzavřeno, tak se uzavře v té periodě. Čili čeká se vlastně na to, až se to celé dokončí a tam by měly všechny prvky už být uzavřeny. Jeden pohled na periodu, na dělení periody je tedy ta přední část, zadní část, protázis a apodózis a jiný pohled je takový jako hierarchický a semantický. Ta perioda, latinsky se jí tedy říkalo tím řeckým slovem periodus, má určité, by se řeklo, členy nebo údy, latinsky membra, řecky se tomu členu říkalo kolon, a to se použilo i v latině, tedy kolum v množném čísle kola. A ty se vyznačují tím, že na rozdíl od periody ještě uzavřené nejsou, ale už nějakou samostatnost mají. Cum grano salis, si to představte opravdu jako tu vedlejší větu našeho souvětí, ale opravdu jenom tak přibližně, protože jakékoliv stotožňování period se složitými souvětími je problematické, protože my prostě na ty věty nenahlížíme tou perspektivou tady těch do sebe zapojených složek. A ještě pod tím byl jistý jenom úsek, čili latinsky incisum, koma, věty, která, teda věty, teď jsem udělal tu chybu, před kterou jsem vás varoval, periody, nikoli věty, která už nemá žádnou samostatnost významovou a evidentně je to jenom prostě kousek něčeho, úsek, vyseknutí něčeho. Jak jsem říkal, ta řecká a latinská označení, tak jste si určitě uvědomili, že mnohé jazyky si označení těch částí periody přenesli na ta interpunkční znamenka, které je uzavírají. Čili mnoho jazyků vychází v označení tečky z toho latinského a řeckého periodos, periodus. Kolon, semikolon, dvojtečka, středník se taky používá v mnoha jazycích a koma znáte jako označení čárky také v některých jazycích. Čili to znamenko, které uzavírá tu konkrétní složku periody, nese vlastně označení pro celou tu složku.
Dokud se pouze psalo ručně, tak ta tvořivost interpunkční spočívala v tom, že se variovaly ty starověké systémy a dělalo se to důsledněji, méně důsledně. Většinou u těch drahých psacích látek se velmi šetřilo místem, takže i takový jednoduchý vlastně interpunkční prostředek, jako je mezera mezi slovy, býval luxusem a rozšířil se vlastně jako relativně pozdě. Většinou se to spojuje s praxí třeba anglosaských, irských a německých písařů, pro které latina nebyla na západě jako rodným jazykem. Takže si oddělovali ta slova, která jsou samostatná, ale dokud tomu člověk dobře rozuměl, tak psal scriptio continua, čili nedělal žádnou mezeru. A jak si dělat mezery bylo interpretační umění čtenáře, který se v tom musel vyznat. S knihtiskem to bylo už jinak. Celý ten proces reprodukce textu se výrazně zlevnil a umožnil jaksi lépe prodat strukturaci textu. Konec konců už starověká interpunkce, která zpočátku dokonce byla spíš na čtenáři než na autorovi nebo na rozmnožovateli toho textu. Prostě čtenář si dělal značky, tak jako když jdete do rádia a potřebujete si podtrhnout slovo, které máte, nebo jako řečník zvýraznit, tak stejně tak si to čtenář si odděloval jednotlivá kóla a komata. V té praxi knihtiskařů už se tenhle servis mohl nabídnout jako součást toho výrobku. A samozřejmě, kdo prodával přehlednější, jasně strukturované texty, tak postupně vyhrával. V praxi italských a francouzských knihtiskařů se ustanovil více méně v 15. a 16. století i pro řečtinu dokonce, ale i pro latinu a latinkou psané jazyky systém interpunkčních znamenek, který známe i my. Čili na nejnižším stupni je ta čárka, která je vlastně jako malá závorka tvarově. Pak existuje mezi dvojtečkou a tou čárkou ještě takové poloviční znamenko, které tady je pozdějšího původu, ten semikolon nebo středník. Pak dvojtečka, která velmi dlouho až do 19. století nesloužila jako uvedení nějakých výčtů nebo přímých řečí, ale opravdu jako střed periody nebo taková osa periody. A pro uzavření celé periody tečka. To se týkalo všem latinky a respektive, co se týče písmového druhu, tak antikvy. I to tvarosloví, já to tady mám tím písmem, které vychází z antických tvarů a tím pádem to můžu snadno naznačit. Jakmile jste tiskli bastardou, švabachem nebo frakturou, tak se to celé trochu problematizovalo v tom, že ne všechna písma obsahovaly stejné znaky a taky se lišil způsob užití těch jednotlivých znaků a dokonce tam byly i jiné znaky, jiná písmena. V praxi u nás v Čechách a na Moravě sleduje aspoň v těch počátcích, v prvních desetiletích, které jsou ale nejdůležitější pro to ustanovení toho systému, Petr Vojt v takové té své dvoudílné knize o knihtisku, nejprve Severinsko-Kosořské dynastie tady v Praze a pak všech ostatních dílen v první polovině 16. století. Petr Vojt jako zjistil, že dokud se tisklo bastardou, tím prvním nejprimitivnějším písmem, které vlastně navazovalo přímo na rukopisnou tradici 15. století, tak se používalo vlastně jediné interpunkční znaménko a to taková dlouhá šikmá čára, které se říká virgula, jako proutek. A to se používalo ale také ve funkci divizu, čili rozdělovníku. Čili vidíte, že jako jakmile máte jenom jedno znamenko, tak ta semantika jak se musí být jenom velmi hrubá. Prostě jakékoliv dělení se značí čárkou. Asi tak, jako bychom si chtěli rozdělit nějaký text, tak si tam uděláme, je to jako velmi spontánní. S příchodem švabachu, který se usadil jako takové české chlebové základní textové písmo až do začátku 19. století, tak se ten repertoár rozšířil a už velmi brzo se pro divis ujalo jiné znamenko, tak jako v západních jazycích vlastně to, co máme dnes, jenom většinou to bylo jako tvarově udělané jako dvojitá krátká čára. A ta virgula byla uvolněna pro funkci, která vlastně trošku konkurovala té antikvové čárce, která paradoxně
i v těch pozdních gotických písmech ve Schwabachu a ve Fraktuře existovala taky. Takže najednou tady byly dvě znamenka, s kterými se teoretici museli nějak vyrovnat, jak se to bude používat. První poučení systematické a rovnou docela vlastně jako důkladné o české interpunkce obsahuje hned první gramatika češtiny v roce 1533, náměstská gramatika, a ustavuje hierarchii, kterou já jsem tam vypsal. Říká, že ta antikvová čárka, malá zahnutá devítka a virgula mají vlastně stejnou funkci a jsou tím prvním znamenkem oddělovacím, koma. Následuje dvojtečka a perioda končí tečkou. O středníku tady ještě jako není řeč a vlastně ta hierarchie je trojstupňová, mezi čárkou a virgulou se nedělá žádný semantický rozdíl. To byla teorie, vlastně zjednodušená teorie, není tam ten západní středník a tak, ale dokonce máme docela časné svědectví o tom, že ani tato jednoduchá teorie nebyla přijata nějak bez problému a hlavně se jako zjednodušovala. V podstatě platí u těchto teoretických systémů, že praxe jako vždycky pokulhává za tím, jak se to jako reálně provozuje. Jan Blahoslav, který tu náměstskou gramatiku obsáhle komentoval a někdy tak jako ironicky šlehal, tak si poznamenal toto. Já to čtu, uvědomil jsem si, že to čtu z místa, kde před 20 lety stál profesor Dušan Šlosár, největší znalec starší české interpunkce, a četl nám něco z Blahoslavovy mluvnice. Tak já si teď pokusím nabít jeho patriarchálního tónu a přečíst vám to jako on, protože on se snažil napodobovat to, co vždycky razil i jako teoretik, že stará interpunkce měla ten retorický charakter a čárka označovala nějaké nadechnutí, jako přestávku před nějakým důrazem. Takže Blahoslav kritizuje takto. Čechové staří, je to vidět takové z dálky, Čechové staří toho prvního punktu velmi málo užívali. To znamená té antikvové čárky. Pochopitelně v ručním psaní se prostě nepoužívala. Výborní Čechové, pan Řehoř z Jelení i Viktorín ze Všehrd, místo toho prvního druhý psávali. Čili dělali virgulu místo, respektive místo virguly nebo čárky dělali dvojtečku. To je tisk z roku 1501, kde opravdu je ten digitalizát je přístupný v manuskriptoriu. Když se podíváte, tak tam je všechno odděleno dvojtečkami. Jako takto položil Jelenský výkladu Petrarky, u výkladu Petrarky o chudobě, jakož bohatého by pak i štědrý byl, dvojtečka, však zachovávali sobě co, dvojtečka, obecně lakomým nazývají, dvojtečka, tak chudý, dvojtečka, by byl i lakomý, dvojtečka a tak dále. Ten příklad pokračuje. A další poznámka o praxi. Někteří místo dvou punktů virgulky užívali, i tu, kdež komata, i tu, kdež kóla dělali. Čili to znamená, psali pořád ty svislé dlouhé čárky a nerozlišovali, kdy jde o prosté koma a kdy už je to kolon, které už by si zasloužil nějaké výraznější oddělení. A teď pozor, obec pak písářů nepříliš pečlivých, to je evidentně těsný přívlastek jenom, divně a rozličně se v tom pletli, jako i podnes. Čili vlastně vidíme, že ta praxe ani s nástupem knihtisku v ručním psaní se příliš nezměnila a v tom knihtisku jenom jako drobně, když k tomu byla asi příležitost. V té poslední větě vidíte jednu z typických čárek starší české interpunkce, čárku mezi tematickou a rematickou částí věty. Ta byla vlastně běžná a předpokládá se z toho i jako intonační rekonstrukce a to, že tam pravděpodobně byla opravdu přestávka v té řeči. Tak, Blahoslav sám žádný nový systém, kromě nějakých terminologických návrhů, že čárce by se mohlo říkat nějak jinak, nenavrhl. Za to jeho nástupce mezi českými gramatikografy Matouš Benešovský Filonomus v 80. letech, když vydal etymologickou knížku slov českých vyložených, tak dodal inovativně české termíny pro mezinárodní interpunkční znamenka.
Tento sport se provozoval až do 19. století a jeho dědictví je to, že já tady říkám čárka, středník a tak dále, neříkám koma, kolon, semikolon. Ty české termíny jako neuvěřitelně košatě variovaly až do 19. století a terminologie naše se ustálila až opravdu na konci 19. století. Do té doby taková volná soutěž. Takže Matouš Benešovský vykopává v tomto oboru takto. Jest pak akcentus česky přízvuček, punctus bod, interrogativus punctus s dotázkou, koma outoněk, že řeč utíná, ta etymologizace je jasná, colon out, to má to latinské membrum zatím, a ten jest ze dvou bodů, jako parentesis obložení. Jo, po obložení nějakého obsahu závorkami. Periodus obchod, to už jsem dnes říkal, že obchází všecku řeč. Takže první pokus terminologický 1587. Teď se dostaneme do 17. století. Vavřinec Benedikt z Nudožer je autorem mluvnice, latinsky psané mluvnice češtiny gramatice Bohemice, teď je tam nějaký středový název toho titulu a končí to Libri Duo, čili dvě knihy české gramatiky 1603, o které se říká, že se inspiroval u Petra Ráma, ve Francii žijícího filozofa a gramatika, který se zabýval řeckou gramatikou, latinskou gramatikou, a ta jeho gramatika byla taková jako systematická, členěná do dichotomii, on byl nepřítel aristotelismu, ale takový jako přísný logik. Já bych řekl, že to inspirovala je jako velmi slabý výraz, aspoň v té kapitole o interpunkci. V podstatě celá Nudožerského kapitola o interpunkci je opsaný Petrus Rámus, ale opravdu jako doslova. A jsou tam jenom dva přídavky, které jsem vám vypsal. Jeden se týká srovnání mezi jazyky. Note distinctionis apud bohemos edem sunt quae apud latinos. Interpunkční znamenka jsou u Čechů tatáž jako u latiníků. Čili klade rovnici, latina a čeština nejsou stejné, ale interpunkční systémy ano. S podobnou myšlenkou a ještě v srovnání s jinými jazyky se setkáme i později. Tak to je jedna jeho vsuvka do toho Rámova textu. A druhá se týká středníku a zase jako u Blahoslava kritiky nedůsledné praxe. Eudem modo coma cum adjuncto puncto hoc modo, teď to ukáže ten středník, a bohemis usurpari videtur. Zdá se, že se čárka, to koma, používá u Čechů úplně stejně jako tečka s čárkou, čili jako to, čemu říkáme středník. A teď pokračuje a říká, že se vlastně to zaměňuje neprávem, je to stejná námitka jako u Blahoslava, a ještě dokonce říká o řádek níž, nunc pro comate, nunc pro colo adhibetur, čili vůbec se nerozlišuje, co je koma, co je kolon, nechává se pořád jedno znamenko a zamýšlí se, proč to tak je. Quod fortasis imprudenti casu fit potius quam certa aliqua regula, čili není zatím žádná regula, žádné jako pevné pravidlo, ale je to spíš casus imprudens, čili jako nepromyšlený přístup, nebo jak bychom to moderně řekli. Řeklo by se i třeba technologická nouze, že ta znamenka nemusí být v kase, v té tiskárně, a evidentně jako pečlivost, žádaná pečlivost těch česky připravených tisků, co se týče interpunkce, nebyla taková jako pečlivost žádaná od tisků tištěných v západní Evropě latinsky. Bohuslav Balbín o 60 let později, když psal Verisimilia, tak celkově se k interpunkci vyjadřoval velmi skepticky, shrnul nějaká pravidla a potom řekl, že to je arbitrária doktrína, čili jako arbitrární nauky, jeden říká tak, druhý tak, vadily mu rozpory mezi předpisy jednotlivých teoretiků interpunkce. A co žádal jediné, což je hezké žádat v jazykových nebo pravopisných pravidlech, žádal libertas pro uživatele, čili svobodu, ať to dělají, jak umějí a ať se ukážou, k čemu to je dobré.
V roce 1667 vyšla známá Lima, čili brus jazyka českého jezuity Jiřího Konstance, který se v něčem podobá tomu nudožerskému. Já jsem u toho nudožerského přeskočil tu jeho hierarchii interpunkt. Vidíte, že tam je napřed ta virgula, jako dlouhá čárka, pak krátká, to, čemu říkáme koma, závorky, dvojtečka, případně ten středník český a tečka. A zajímavé na tom je, jak se má k sobě virgula a antikvová čárka, že jsou hierarchicky rozlišené, že antikvová čárka stojí výš, je to vyšší oddělení než virgula. To je ovšem něco, co se vlastně netýkalo češtiny, to si ten nudožerský opsal z toho Petra Ráma, respektive Petr Rámus ještě za svého života používal ty antické tečky a pozdějšího přetiskovatele to nahrazovali běžnými typografickými znamenky. A Jiří Konstanc, kterého jsem před chvíli nakousl, to má přesně obráceně, jako nejnižší znamenko má antikvovou čárku, pak má tu virgulu dlouhou a pak má další středník, dvojtečka, tečka a dokonce pokračuje, rozlišuje tečku s následující minuskulí, tečku s následující verzálou, tečku s volným místem, s tím takzvaným spaciem, že to je ta typografická zvláštnost, dodržovaná ještě jako poměrně nedávno, třeba v anglosaském světě, za tečkou se prostě dělala větší mezera v tiscích a někdy i třeba na psacím stroji nebo na počítači, než za jinými interpunkčními znamenky, prostě jako větší oddělení. A největší oddělení textu bylo, že se za tečkou přeskočilo na další řádek, čili udělalo se to, čemu říkáme odstavec. Tak to je pro starší dobu, pro tu dobu 1500 až 1800 nejdůkladnější systém, vlastně docela promyšlený, který ale samozřejmě už rovnou Konstancovou formulací je lehce diskvalifikován jako teoretický, protože on si je vědom, že to prakticky se nedodržuje, respektive je to těžké dodržet třeba i jenom technicky. Cituju tady z toho jeho výkladu krátký povzdech, který je zajímavý historicky. V starých českých impresích mají dlouhé čárky, to znamená ty virguly, které někdy kladou místo dotčeného půlkolečka, půlkolečko je tedy ta antikvové koma, někdy pak místo medianote, to znamená středníku, a někdy místo dvou punktů. Ovšem zle, neboť jsou co z prostředního mezi půlkolečkem a medianota. Tak to říká dvojí, teoretik říká, já mám výborný systém, praxe je špatná, no nicméně jako via negativa, když si to přeložíte, tak vlastně se dozvídáte, že ten systém jako neodpovídal realitě, že to byl navrhovaný systém nebo ideální systém. Konstanc tady rok dělal v Klementýnu ředitele tiskárny, tak na to možná šlapal, ale v jinou dobu to asi těžko mohl ovlivnit. Po Konstancovi jakoby se teoretici vyčerpali a zůstali u pouhých výčtů. Václav Jan Rosa, pražský právník, který napsal mluvnici, která se nazývá Čechořečnost, i když ten první titul je zase Gramatika bohemika, česká mluvnice, tak věnoval interpunkci z těch asi 500 stran pouhou půlstránku a to byl vlastně jenom výčet těch znamének a jejich název. Stotožnil virgulu a antikvovou čárku, nad to postavil v té hierarchii dvojtečku, tečku, otazník a vykřičník jsou samozřejmě trochu něco jiného semanticky, to vlastně jsou variace tečky semanticky, pak závorky a přidal i divis, který někdy moderně se ani do interpunkce vlastně nepočítá, protože neodděluje slova a části vět, ale ve starých teoriích ho tam běžně nacházíte, takže i v té naší knize se o něm dost často mluví. A použil podobnou formulaci jako nudožerský, totiž srovnal českou a latinskou interpunkci, že to je stejné. Distinctionum sive incisorum signa, čili interpunkční znamenka, eadem nobis et latinis sunt. Je to prostě stejné pro nás i pro latiníky. To všimněte si, 16. století, 17. století vzdělanci přirozeně srovnávají ten svůj systém ve vernakulárním jazyce s jazykem běžné dobové vzdělanosti. A vlastně totéž se bude dít i dál, když v 19. století nastoupí na místo latiny němčina v našem kulturním okruhu. 18. století
opakovalo ty výčty, já jsem to tady dal nakonec, ten Rosův výčet se objevuje vlastně jako takový refrén v mnoha vydáních Janditovy mluvnice, u Pavla Doležala v takové ortografické příručce a Jan Václav Pol, když přeložil Rosovu čechořečnost do němčiny, no tak neudělal nic jiného, než že tam přidal německé termíny, které dokonce ani germanisti nevědí, odkud přesně je vzal, je to takový jako nějaký jeho německý úzus, ale neví se, možná prostě jenom z praxe převzal nějaká označení, a jinak je to stejné. Překvapivě podrobnou část o interpunkci má ale taková velmi prakticistní příručka. Amadeus a Sancto Antonio Procházka, český řeholník, napsal takovou dvojdílnou knížečku, opravdu drobnou, Žáček škol pobožných, což je žánr dnes už nepěstovaný, příručka, jak ministrovat při mši a jak číst a psát. V jednom, jako je jedna knížka je to. A v té části číst a psát se vyskytuje tenhle český text, který tady máte, kde jsou poměrně jako hezky a stručně vyloženy významy jednotlivých interpunkt. A z těch formulací, například, že ta virgula čárka se klade mezi slovem a slovem, tak přesně takové formulace užil Jiří Konstanc, čili je nám jasné, že vlastně ten Procházka se jako díval do Konstance a pro ty své žáčky z toho udělal takový výtah asi na stránku. Je to docela jako pěkně uspořádáno a je překvapivé, že to najdete v takovéto jako prosté příručce. Ta situace se pak opakuje, Karsten Rynas, když v té naší knize popisoval situaci v 19. století, tak většinou v obsáhlých, odbornějších mluvnicích najdete o interpunkci velmi málo, protože to prakticky jako do mluvnice nepatří. Ale naopak více toho najdete ve všech příručkách, které mají ambici stát se nějakými školními, praktickými knihami. Jakmile někoho učíte psát, no tak na tu interpunkci narazíte a nemůžete ji obejít. Velký přelom a vlastně konec toho našeho historického exkurzu nastane potom s příchodem školských reforem v Rakousku. František Jan Tomsa nejprve poznamenal ve své mluvnici české Böhmische Sprachlehre in dem Gebrauche der Unterscheidungszeichen richten sich die Böhmen nach den Deutschen. Čili v oboru rozdělovacích znamének těch interpunkt se v podstatě úzus český rovná úzu německému. Já jsem schválně tu větu skopíroval za ty věty, které jsme si dvakrát tady četli, které se týkají latiny. V podstatě ten kulturní vzorec je takový, že interpunkce, vzorová interpunkce je vždycky v tom jazyce, který působí jako takový, jako takové nadnárodní médium, v kterém se pěstuje vzdělanost. A já myslím, že není potřeba velké imaginace, abychom si představili, že podobný proces se děje i dnes. Vlivy jazyků, v kterých se pěstuje mezinárodní věda na psaní v těch vernakulárních jazycích jsou jako pochopitelně sledovatelné, kdežto opačné procesy se dějí spíš jenom jako chyba těch vernakulárních mluvčích, kteří si přenášejí nějakou zvyklost. A taky jsou ty chyby jaksi ze vzdělanosti, třeba, že se dopustí člověk nějakého anglicismu, tak jsou vlastně asi tolerovány snadněji než obrácené chyby v angličtině na základě češtiny. Takže jestli máme ještě nějak prorokovat, co se týče české interpunkce, tak to je určitě tady to vyrovnávání s tím územ západoevropským, který je trošku jiný než ten úzus okruhu jako původní německé vzdělanosti, která od 17. století od doby Christian Weise víceméně se zakládá na takové logicko-syntaktické teorii, která vedla k naší moderní syntaxi. František Tomsa kromě té své německé příručky taky vydal příručku českou, která se jmenuje Uvedení do českého pravopisu. A běžně se o ní mluví jako o Tomsovi, ale ve skutečnosti Tomsa tady překládal jaksi učebnici, jazykovou učebnici Opata Felbigera, který měl napsat sadu učebnic pro rakouské školství, jaksi en bloc, a ty jeho učebnice napsané německy se překládaly do jednotlivých jazyků. A touto cestou, opravdu prostým a přímým překladem, se do češtiny dostal poměrně složitý systém už tehdy velmi propracované německé interpunkce a ta úzká souvislost české a německé interpunkce tu lze sledovat po celé 19. století jako něco samozřejmého,
opakují se věty toho Thomsova typu, že když se učíte česky a jste německý rodilý mluvčí, tak se žádnou interpunkci učit nemusíte, protože použijete tu, na kterou jste zvyklí. A dodnes, když se ty dva systémy srovnají, tak samozřejmě jsou tam rozdíly, ale řeklo by se v detailech anebo ve speciálních věcech, které se týkají jenom jednoho jazyka, jako jsou, já nevím, infinitivní konstrukce v němčině a, já nevím, přechodníkové konstrukce v češtině, tak pro tyto situace, pro tyto kontexty se samozřejmě vytvářejí zvláštní pravidla pro ten jazyk, ale to gro, ten základ je velmi, velmi podobný. Teď si dovolím už jenom takový základ, určitě vás někdy napadne, kde se to interpunkční znaménko vzalo, tak tady ta antikvová čárka vytvarovaná takto, aby hezky ladila k těm antikvovým renesančním písmenům, tak to je prosím vynález Alda Manucia, tiskaře 15. století, který se rozšířil, jak už jsem jednou řekl dnes, i do těch pozdně gotických písem, čili do švabachu a do fraktury. Dvojtečka, to je starobylá památka na ta antická interpunkční znamenka. To jsou dvě zkombinované tečky ve smyslu, který naznačuje to původní postavení v určité výšce písmene. Abyste poznali, že ta tečka je uprostřed, tak pod ní vlastně děláte ještě jednu, aby bylo jasné, že to není spodní tečka, ale že to je ta vyšší. Čili v podstatě, jako bychom si představili, dvojtečka je v podstatě tohle. A tohle je jenom takový pomocný symbol pro to. Tečka, pokloňte se, to je ta starobylá, antická. Otazník je zajímavé znamenko, trochu výstřední tím tvarem, ale stačí si ho možná naklopit o 90 stupňů a uvědomíte si souvislost, překvapivou, možná na první poslech, s gregoriánským chorálem a s takzvanými neumami. Otazník je opravdu od původu pravděpodobně takové znamenko, které si rituální přednašeč nějakého latinského textu udělá na větu, která končí jako otázka, že tam má hlasově simulovat i tím zpěvem intonaci otázky. Čili to je vlastně jakoby graf, který zaznamenává intonaci, jenom obrácený teda vzhůru, takže už jako ta semantika nemluví, ale vzpomeňte si na to, když někdy uvidíte otazník, že máte zaspívat. Vykřičník, tak to je vlastně taková variace na otazník s takovou jako rázností. Semikolon, čili středník, je zajímavá kombinace té manuciovské čárky a tečky a také se připisuje, nebo první doklady máme od Alda Manucia. Pomlčka je, jak říká Karsten Rina, zburičské znaménko. To vzniklo velmi pozdě a je to jako vynález v podstatě až jakoby sentimentalismu a osvícenství. Začal se používat napřed v anglických literárních textech, pak v jejich překladech do němčiny. Typická cesta přejímání znamének byla, že se přeloží text a ta znamenka se nechají. A stejně tak se to pak překládalo z němčiny do češtiny a přirozeně nejdřív v divadelních hrách. Já jsem dokonce se zabýval tím, že se mě zajímalo, kde ta první pomlčka byla použita, vůbec první. A najde se v zpěvohře, kterou jistě všichni znáte a která se jmenuje Zamilovaný ponocnej. Neznáte, já jsem to taky neznal, ale v roce 1763 vyšla i tiskem zpěvohra Jana Tučka Zamilovaný ponocnej s tímto původným názvem. A tam Ančička, když hledá svého milého, tak zpívá, dá se to na nahrávce suprafonu slyšet dokonce ta pomlčka. Tady nic, tudy nic, zde nic není pro mě, zde nic, tam nic nenajdu. Snad je tam, snad je zde, snad je na stromě. A takhle hledá toho milého i na tom stromě a vždycky, když jako se zamyslí, jestli je tam nebo tam, tak ten tiskař to naznačil sice vlastně spojovníky z našeho hlediska, ale několika, evidentně chtěl naznačit pomlku. A to byl taky běžný způsob a když jsem řekl pomlku a vedle toho srovnáme ten termín pomlčku, tak jistě není náhoda, že v notách se pomlka, aspoň některá, zaznačuje stejným znamenkem, jako je ta naše pomlčka. Samozřejmě jako neběžné užití v literárních textech 19. století je velmi známé. Někdy se skrz pomlčky podívejte třeba na Máchovu korespondenci. Ta je někdy na pomlčkách přímo jako postavená.
No a k interpunkčním znaménkům běžně patří i, já jsem to dal schválně na jeden obrázek, vlastně různé druhy závorek a takové vyčleňování z textu. Uvozovek, které se v různých jako tradicích liší, mimochodem na tvaru uvozovek často poznáte, i když je to spíš typografická než pravopisná tradice, do kterého okruhu ten jazyk patří. Takže jestliže české uvozovky a německé uvozovky jsou velmi blízko, tak i to je znamení té kulturní provázanosti. A ta půlkolečka neboli závorky pro vyčlenění nějakého zvláštního obsahu, hned v náměstské mluvnici se dokonce tak vlastně jako neuměle, ale podle mě jasně naznačuje, že to, co je v závorce, když se to čte, tak se má číst nějakou jinou intonací. Když si představíte, že chci říct, a není to tajemství, něco jako poznámku pod čarou, tak použiju jiný tón, řeknu to třeba nižším tónem nebo vyšším tónem, tak něco takového už náměští gramatici používali. A mohli bychom pokračovat dál. Kdo jste poslouchali, co jsem říkal, tak já jsem se zmínil o mezislovních mezerách, odstavcích, mezerách po tečkách. Vlastně do toho členění textu, kam obecně interpunkce patří, patří jako hierarchizace pomocí nadpisů. Běžně se uvádějí jako interpunkční znamenko indexy poznámek pod čarou, čili ta číslíčka nebo hvězdičky a podobně značky, které upozorňují na to. Je tady ještě jiný text, který se má taky číst a patřilo k rozvoji čtenářských dovedností, aby se v tom čtenář vyznal, že má na stránce různě veliká písmena, různé značky a musí se orientovat, přeskakovat a tu strukturu chápat. O rozdělovníku jsem říkal, že rozdělovník jako do teorie patřil, my ho tam úplně nepočítáme, ale už jenom z toho, že první česká pomlčka, nejspíš tedy dochovaná, je typograficky realizována jako spojovník nebo rozdělovník, tak můžete jako s klidným svědomím říkat, že tam patří nějak taky. Nakonec za éry psacích strojů většinu lidí ani nenapadlo, že by mezi tím byl nějaký rozdíl. A to je konec. Děkuji za pozornost.